Ne. Jaj, Marce, čo, čo? Bože, si kokú skanec. Ja už tady ne. Čo, čo? Bože. Digo. Ančo to panka. Jaj, Ančo to panka. Ja už tady ne. Čo, čo? Oček, Kiki. Celý, řekni ti to ještě jedno, já tady nespím. Ančo to panka, já tady už nespím. Koukni se tam. Oče, čekaj, já jdu pro tenisku. Já nechci být Spider. Ježiš. Juj. Fuj, pane Bože, Kristýne. Tak to bude se. No, a Muderlis. Oče, zabij ho. Tak aspoň mě zaber do kamery. O, tak dobrý, no, tak. Tady je zabiják pavku. Jdi na to. Já jsem Spider-Man. More, jak mě to kusne. No, bude s vábomi. Čo, jsi to rovnost. More, to je štěstí, more. Dej to sem. Nezabij ho, nezabij ho, to je štěstí, more. Chceš to štěstí, aby ti večer lezo po hlavě? Jaj. Nezabij ho, dvěnku, počkej, nejak ho výhod. Hej, já ho dám na... Počkej, tady je dám do toho. Do krabičky, no, tak je štěstí. Jo, more. Ukaž. Fuj. Spider-Man, fuj. Ukaž ještě. Jo, počkej, to ukaž tam. Ukaž, dáme si smrzninu, dáme. Ukaž tam. Čo, ale kurko. Čekaj, kde? Mamo, má nasíkať. Dále, vážně, potom. Načekaj, dám mu, kaj,